Děti ze žďárské mateřské školy Vysočánek si užili zábavu a navíc se přiučili pravidlům silničního provozu. V rámci projektu Maminka a tatínek v mateřské škole. Znamená to, že každý z rodičů nám může přinést něco zajímavého. To, co on umí, čím se zaobírá, co je jeho celoživotní zájem anebo profese, a děti z toho pak můžou čerpat. My se pobavíme u akce, ale i v paměťové komůrce si něco důležitého z akce odneseme. Jedna z maminek pracuje jako policistka a tak tentokrát školka přišla s nápadem dopravně bezpečnostní akce. Děti se na jednotlivých stanovištích ve školce i na školní zahradě učili barvy na semaforu, jak přecházet přes přechod pro chodce, jak být na silnici vidět anebo jak zdolávat překážky. A taky mohli sledovat práci policistů při dopravních kontrolách. Řidičům, kteří měli vše v pořádku, rozdávali jablka, hříšníci pak dostali citrony a zamračené smajlíky.